Zdravím tady Trot, vítám vás u nové série, protože dneska vychází další DLCčko do Warhammeru 2, tak u toho samozřejmě nemůžeme chybět. No a ti z vás, kdo tohle ten kanál sledují už nějakou tu dobu, tak vám je samozřejmě jasné, za koho to celé rozehrajeme. No a budou to tady lesní elfové, protože já miluju elfy všeho druhu, to se o mě obecně ví. Navíc tady z nich byla série naposledy ještě ve Warhammeru jedničce, když poprvé vyšli, a to už je pěkných pár let. Takže si dáme tady soumračné sestry na mapě kampaně Okovíru. Vrhneme se potom asi ještě v blízké budoucnosti i na Mortal Empires, ale to zatím nechme být. Teďko se podíváme, co může nabídnout tady tahle dvojice. Jo, když tak mi zase dejte vědět, jak je na tom nastavení zvuku. Sice jsem s tím nešachoval, ale znáte to. Takže máme tady vylepšení a tak dále, plus bonusy pro střelecké jednotky, kdo by to byl čekal u elfů. Útok zblízka pro létající jednotky, to znamená i draky. Aha. Tak jo, a to je jako dvojhrdina, nebo... No nevadí, obtížnost si dám... OK, dám si velmi vysokou. Za ty orky mi to celkem šlo, musím říct, takže zkusíme to nechat takhle, trošku vylepšit standardy a hrát na velmi vysokou obtížnost, a na vysokou obtížnost bitev pak už je jenom jeden poslední krok, který ale rozhodně nechci dělat, takže... Takže jdeme na to. Even the fierce defenders of the Wood Elf Kingdom cannot safeguard their realm from the disorder of the Great Vortex. In the forests of Naggaroth, a portal to the Dreaming Wood grows thin, where beyond, demons rage. The forest grants Queen Ariel a dread vision of ancient trees blackened and broken, of countless wood elves slain upon their twisted boughs. For should chaos breach from their realm, the world roots will carry the demons to the very heart of Athelloran. Only Ariel herself concealed the dire portal. So sends her most trusted to cleanse the forest ahead of her arrival, unaware that a vengeful enemy watches. The Twilight Twins, Nistra and Arahan, a deadly fusion of Dawn's serenity and Dusk's fury. They will not waver in their perilous quest. The Mage Queen, vulnerable for the first time in eons, but her hidden foe dare not strike directly. A terrified Skaven is persuaded to lure their twisted overlord to this cause. Shrot, master mutator of Clan Mulder, how he yearns to be free of his unnatural, undying hunger. Možná protože má tři ruce. Would be a certain remedy. A queen's implacable guardians oppose a creature of chilling madness. A brutal war is unavoidable. The fate of the forest undecided. Tak jo. Hluboko uvnitř věkovitého dubu se probouzí Ariel, čarodějná královna Athelloranu.
pocítila vír v záchvěvu nestability, která nebezpečně vyvedla lesní předivo z rovnováhy. Ježíš, kdo to zase psal? Také předpověděla důsledky těchto událostí. Otevřený portál hluboko v chřadnoucím čarolese Nagarotu, který by mohl poskytnout démonům cestu do tohoto světa. Zavřít ho však nemůže, dokud nedojde k posílení lesního přediva, a proto posílá své vyslankyně, aby před jejím příchodem pomohly lesy oživit. Aha. Co kdybychom ty lesy zapálili? Pak by tam nebyl žádný portál a nemuselo by se nic zavírat. Ach, některá řešení jsou tak prostá a nikoho nenapadnou. Proč je to zelený? Hele, fakt, že jo, my máme dvojhrdinu. Strengthen the weave, etc., etc. You handle the details, Nestra. I'll handle the slaughter. Okay. Cease this childishness. If Ariel cannot seal the demon portal, annihilation awaits. Don't be tedious, sister. You know I will never fail our mage queen. At least these glades are rife with foul greenskins and beastmen to hold your quarrelsome interest. Not to mention the Druki fools. I so enjoy hunting those. Then, for the future of our people, we must commence the cleansing, sister. For the Weave! For Ariel! For Athel Lauren! OK, jak hrají? Co mračné sestry mají přístup k jedinečným předmětům a výzbroji z kovárny tady tohohle chlapíka? A sestry během jejich tažení obdarává speciálním vybavením a nabízí, že s pomocí svých proslulých kovářských dovedností zvýší sílu toho, co jim už daroval. Když jej některá navštíví v jeho chrámové kovárně. Aha. Ty kráso. Spousta kouzelných lesů, chřadnou, posílit zabíráním vřesovišť. Aha, takže oni jakože nestačí, že přidali elfy do kampaně o kovíru, oni jim ještě změnili mechaniky, aby se v tom vyznal zase jenom úplný odborník na tuhle stůl lesní havěť. OK. Tak jo. Hluboké, nečtu. Naučíme se to za pochodu. Jak jinak? Co? Na začátku kola měj aspoň stovku tohoto zdroje lesa. Neznám. Jantar, aspoň že ten jantar máme pořád stejný. Tak, zdraví lesa, čaroles plus 5. Obsaď, jo, aha. Tady máme tu kovárnu. Tady máme, za jak dlouho dostaneme další dar z té kovárny, OK. Aha. Tak jo. Technologie. Tady je vždycky nejlepší začít. Koukám, že něco nás stojí prachy. Obří orly. Já nechci stavět orly. Příjmy z budov pro elfy pěchotu. Aha. OK. Takže tohle z toho asi chceme jako první, ne? Stromáky. Elfové kdysi měli ten talentový strom podobně, ale tohle strom je předělaný. Tady zas pohybový dosah. Tady máme zdraví lesa, diplomatické vztahy. A tady máme s temnými elfy. My se můžeme přidat i tady k téhle z té partě, jo? Krvavý bůh Kain, no nekecej. To začíná být zajímavé. Tak, co máme v čarolese? V čarolese máme hromadu barák. Proč to nemůžu postavit? Aha, rituál obnovy, jasně. Takže ji zatím nemůžu a tohle jsem potom nacpu.
Proč by ten barák je totálně na houby, jako proč bych ho měl chtít, je maximálně, že mi tady dává posádku. Ale tohle to dává... Naše ty sídla nemají hradby, že? Takže to bránění bude zas o něco málo těžší. Plus pokud se nepletu, tak bychom měli moc. Aha, minus 3 máme aktuálně. My můžeme bojovat o Kainův meč? No nekecej. To se nám vážně tady jako začíná. Kde vůbec jsme? Kous. Orionův tábor, tady máme nějaké lesíky tyhle. 4. Vyber vojsko, které se nachází v oblasti kouzelného lesa. Klikni na tlačítko hlubokých kořenů v jiném kouzelném lese. Wow. Takže my se dokážeme přesouvat takhle tak brutálně, jo, přes celou mapu. To je správný způsob, jak cestovat. Cíle. Dokonči 2 rituály obnovy, znič klan Mulder. Klan Mulder je... na severu. A vyhraj bitvu. A tady máme potom sejmout... v podstatě všechny hlavní frakce a... nevím úplně, jestli se mi do toho chce. Ještě jsem se definitivně nerozhodl, spíš ne než jo. Nicméně cíle by byly jasné. Obchodovat můžeme s někým, nebo nejsme taková ta frakce, co nemůže obchodovat? Možná můžeme, ale... my tady válčíme... To jsou orci, kluci šikovní. Máme úřady. Já se budu muset matně rozpomenout na některé mechaniky. I crave battle. The world roots form a network that connects the most important forests of the world. Síť. Healing them not only strengthens the world roots, but also. Získáš zajímavé výhody, OK. Takže my potom budeme muset hopat po krajině, jo, abychom, jak se toho zbavím, teď to tady nechci mít. A, výborně. My budeme muset hopat mezi těma lesama, abychom to vylečili všecko, jo? OK. Kožešiny příjmy, doplňování ztrát. No asi vylepšíme náš hlavní barák. To bych tak jako viděl. Což nám sežere skoro všecky prachy, jasně. Tady můžeme základní jednotky. Kovárna lesních elfů. Jenže my bychom měli mít spoustu nových srandíček, takže... jo, tahle jízda. Rytíři na obyčejích jelenech jsou noví. Příštivé hroty neznám. Tohle je základ. Asi bychom teoreticky měli chtít postavit nějaké prachy. A potom nějaké jednotky, draky. No určitě budeme potřebovat střelce. A pak je otázka. Zoati je co? To vypadá jak dračí ogr Shaggot. Ti nejsou špatní. Ale teď je otázka. Já si myslím, že by bylo lepší jet draky, než tady driády. My na to navíc nemáme žádné zvláštní bonusy. Veřejný pořádek, to by se nám možná mohlo hodit, že? Jo, OK. Takže veřejný pořádek, je tady na to ještě nějaký jiný barák. Tady máme hromadu peněz. Tak jo, my to musíme hrát na střelce, nějakou pěchotu a jízdu. To vypadá dobře. Relativně. Jestli z paseky kopí. Střelečtí, divocí jezdci. Tady máme nějaké základní kavaleros. OK, uděláme tohle na veřejný pořadek.
Pak bych to asi viděl jako střelci lomeno další prachy. Potřebujeme vydělávat, ty baráky vypadají docela draze. Jenom si tady povyhazuju nějaké blbosti. Jo, ještě místo v úřadu? Něco takového. Vyskud jsem nenakliknul, i když jsem si to myslel. Taky dobré. Teď tady máme co? Máme tady pěvkyní z bestí. Jasně, jednoduchý talentový strom, který nevyužijeme. Nebo respektive využijeme ho úplně do mrtě. Ne, že bychom tady měli nějaké varianty. V tom je lepší ta stromovnice, vlasečnice, nebo jak se jmenuje? Tohle to? Větevnice. Protože ona tam má potom, jednak doplňuje jednotky a jednak tam má potom ještě nějaké bojové vylepšení. No. Každopádně, kde nic není, ani smrt nebere. My máme, rytíři na obřích jelenech, to bude naše vím kondice tady toto. Spojíme tohle. Tak, super, a jdeme na tady pány orky. A jdeme se mrknout na ty naše jednotky. Já jsem se nepodíval, co ty soumračné sestry umějí. Nevadí. Nevadí. Oni by měli být na dálku. Jo, takže půjdeme trošku kajtovat, máme na to ty orly. Goblini mají malý dostřel, to by mělo být v pohodě. Nachystáme si střelce, kopíníku moc nemáme, ale nějaké tady jsou. Orel, taková jako zbytečná jednotka, celkem jí tohle sto. Ten haras, nevím, jestli za to úplně stojí. Jim samozřejmě přijdou posily. My si zahájíme rozmisťování. Nemáme toho moc na rozmístění, ale to vůbec nevádí. Mrknem na to, jak ti elfouni vypadají, kucí šikovní. Tahle jednotka, tak není vůbec špatná, co se týče obrany. A temní elfouni mají něco podobného. Nemají tak načančané štíty kucí, ale tohle to jde. Tohle jsou jezdci na super obřích těch. Jelenech, síla zbraně, rychlost, útok zblízka, jo, prostě těžká kavalerie. Nemají bonus proti velkým, takže si musíme dávat pozor na monstra. Nejsou jsou to demigryfové, že jo, které bychom chtěli použít. Základní střelci. Já jsem s nima přijel celou původní kampaň. Ale teď už mají elfové mnohem lepší hračky, jo, víte co? Řízneme to tak trošku jako z boku. A hlavně střelce, co dokážou střílet a pohybovat se. Z začátku jenom dopředu? Není vám tam těsno, holky? Jako vtipné, no. To je snad poprvé, co vidím dvojhrdinu takhle tak. Já, tady máme další partičku, takže vy tam budete trošku ostřelovat. Ty máš bufofo, jasně. Jdem po nich. Tak, oni můžou střílet v 360 kruhu, jo, takže to je v pohodě. Nemáme za to tolik větší dostřel, jak goblini. Já jsem si myslel, že to budeme na tom líp. To je co? To je balist. Okay. Taková balista. Daří se, nebo se nedaří? Zdrhej. Možná mohu vzít toho orla. Až ti goblini tady jako to. To nechaj bejt. Tak tam do nich nalítnout. Počkat, my tady máme nějakou baraž. Jet. Aha, my si můžeme vybrat,
jestli budeme dávat jed, anebo jestli budeme dávat tohle zranění, chápu, to je jakoby pasivka. Ale to vyšlo. Bacha, tady jde druhá parta. Ukážem tam naběhnout. Tak, Orel je tam. Tyhle ty odlákáme a jdeme pryč. Pojď. Tak, naběhneme tady. OK. Tak. Teď tady trošku pokajtujeme a zlikvidujeme. Nice. Zlikvidujte to, pak musíme naběhnout rychle sem, zpátky. Tak, ty už se nevrátí. Berem vás zpět. OK, kucí, ale... Čekáte, jsem si na klik blbě, že? Jo, jasně, že jsem si na klik blbě. Je tady něco... A ono se to stejně celé zlomí. To je v pohodě. Potřebujeme tady dostat... Kupíníky. Jízdu. Tak. Wild Riders. Armed and ready. Swoop. Pryč. Počkat. Jo. Tak. Vy tady po nich. Ty prosím tě dej buff na ty kopiníky. Vy nabíháte na ně. Tam sice umřou, protože... Ne, back! Back! Tak, výborně, teď tady to jako celkem funguje. A vezmeme jízdu. Vezmeme tady pana Orla. Jízda to vpálí tady do tohohle z toho chumlu. Počka, to nemůžem. Tak, super. Střelci, tady po nich. Ti orka vypadají drsně v té kombinaci bílá a červená. Uší. No počkat, tady se nám něco vrátilo. Tady něco jako zdrhlo a vrátilo se, tak to ne. Tak. Pryč. Naběhněte sem. Můžete buff? Můžeš. Buffuj nám tady pány elfy. Tak. Ten chlapík se tam vrací. Ne, bacha. Chytli nám toho. Ty už nemáš munici. Aha, ty už nemáš munici.
With haste! Charge! Glade guard! Tak naběhni sem. Vítězství je naše. Ideální světě bychom to teď potřebovali domlátit a budeme potřebovat pořešit munici. To už vidím teďko, že ta munice bude problém. To jsme tady ani nešaškovali nějak extra dlouho. Jo, to jsme tady prostě jen tak jakože... Jen tak jakože lehce. Stejně nám to skoro nestačilo. Nebo v podstatě u těch leteckých nám došla. A generálovi došla taky. Takže mrkneme se na talenty. Ale pozor, mi tam posekáš vlastní, to nechceš úplně. On tady sice ten friendly fire je řešený trošku líp než v nějakých předchozích dílech, ale pořád jako je dobré se tomu vyvarovat, jo, když můžeme. 39 ztráty, a to na hrdinných kopinicích v podstatě. A jestli nám tam nedali nějaké ultimátní, já jsem s tím podíval na ty pěšáky, ale jestli nám to nedali nějaké ultimátní bíce, tak budeme hrát přes tady tyhle. Já v podstatě jenom potřebuji držet nepřítele na místě. A potom ho rozsekat na maděru přes střelce a přes jízdu. Ta jízda je dobrá, jako ta jízda je super. Pořád si nemyslím, že je dobrá jako nejlepší bretonská kavalerie, protože jí limituje hlavně absence bonusu proti velkým, to dělá strašně hodně v kavalerním souboji. Ale není vůbec jako marná. Že jo, doteď... Strength in mercy. Se můžeme nějak jako brutálně vyléčit, no tak jo. Tak, doteďka měli elfouní, nebo lesní elfouní, jenom takovou jakože nejlepší střeleckou kavalerii, ta taky nebyla úplně špatná. Tak jo. Nějaké buffy na armádu, to je klasika, nějaké tady tyhle ty věcičky, to je taky klasika. Úspěchu přepadení. My máme základní pohyb přepadení, nebo nemáme? Nemáme. To znamená, že lesní. Vznešení elfové tady z Nagaritu. Jsou někde tady. Tak jsou lepší v plížení se lesem než my. Jsou to lepší stopaři. Co jako vtipné. No nic, co tady máme dál? Máme nějaké bonusy, síla zbraně, síla střelců. To zároveň bufuje i střelce, taky vidíš špatné. Tak. Odolnost vůči střelám a nemůže se pohybovat, OK. Obrana v boji zblízka plus 10, tady jsou dobré věci. Základní zranění způsobené střelbou, to je pasivka, jasně. To není taky špatné. Útok zblízka. My se můžeme docela solidně nabufovat, koukám. Rychlost jednotek. Ah, máme draka. Už na 12. levelu. Délka minus 2 kola. Tohle taky vypadá docela dobře. Snížení doby... Tady jsou dobré věci. Doba uzranění, teda doba uzdravení od 12. levelu. Veřejný pořádek, růst. Rychlost, dosah v kampani, pasivní schopnost strážce. I když je jednotka šlechtic nebo hrdina, tak má 15% fyzické odolnosti. Dračí, my máme navíc dračí dech. A ještě navíc i tu salvu. A teď nevím, všiml si někdo, jestli tam byl bonus... Jakože ta salva jenom na těch leteckých jednotkách, nebo i na těch základních střelcích? Jako... Zas na to koukám jak Bulhard do mlátičky. Ale cajk, zase je to změna. Dáme si tady buff. Hejno zkázy, my tady máme dobré věci. Hejno zkázy trojka, to je dobrý spell.
Jenom se k němu musíme dopracovat. Magie bez tý není vůbec špatná. Tak jo. 42 ztráty s třetinovou armádou, než co jsme bojovali, no ok. Tak. Můžeme zabrat dřesoviště. Anebo... Wow. Takže já to fakt můžu zabírat, anebo to můžu vyplenit. Proč bych to plenil, když to se mnou přímo souvisí? Zdraví lesa plus 5. Jak to poznám, kolik to má? A tady to vidím. Tady to vidím. OK. Tak, a co my tady můžeme postavit? Tohle nemá levely. Můžeme tady postavit barák na obsidian. A nebo... Růst všechny provincie, o. Přilehlé provincie. Posádka. A ještě můžeme verbovat stráž z paseky. Nebo stromovce, veřejný pořádek, příjmy. A nebo tohle, růst, náklad na stavbu v přilehlých provinciích. Takže teoreticky můžeme si dát doplňování. Všecko nám to dá nějakou posádku, koukám. Můžeme si dát doplňování, a nebo... Stezka skrz kořeny. V přilehlých oblastech, obětiště. Náklady na stavbu 5% v přilehlých, to je tady. Jako ty baráky potom stojí 6000, jo, to ušetříme 30 zlaťáků. Z jednoho samozřejmě, jo, to je jako zas... Nemyslím si, že tohle je... Buď... Asi tady uděláme, hele, obětiště. Jo. OK, uděláme tady obětiště, to se mi líbí docela. Přilehlé provincie dostanou veřejný pořádek. Tempestuous Arahan. Order is all. Tak jo, a nebo můžeme driády. Hele. Globální verbování. Jestli já si chci naverbovat nějaké střelce. OK. Děláme to takhle. Naverbujeme nějaké střelce, trošku posilíme armádu. Máme třetí level. Tady by bylo super, ale my potřebujeme rvát ty věci do speciálních schopností, takže jedeme luk a meč. Uděláme z vás naprosté zabíjačky. Hejno zkázy, to je základ. Tak a teď půjdeme sem. Tam se půjde podkopat. Počkat, ha, teď já střelce můžu ty základní. Já ty základní střelce můžu díky tady tomuhle. Stráž z paseky. OK, my se... Počkat, a můžu verbovat, když se podkopu? Nemůžu bez tak. Takže tady se dostanu stejně za dva tahy tak jako tak, to znamená příští kolo jdeme pěšky. Naverbujeme si tam nějaké jednotky, nějaké střelce. Aspoň ty základní, viděl bych to třeba na 3 oddíly. Přece jenom, když je to naše
silná stránka, tak to nemůžeme podceňovat. A opomíjet diplomacii. He, s náma vycházejí tady temní elfové. Dost dobrý. Tady budou nějací skavení, podle mě. Tady budou nějací krysáci, no OK. Vyskovej technologii. Tak. Jdeme sem. A jdeme verbovat. Jo, veřejný pořádek bude problém z začátku, koukám. Takže tohle se hodí. Bring me battle. Tři střelci, tady se nám verbujou nějací orci. A je stejně zmasíme jako to. Bych to neviděl zas tak černě, ale... Jako to vylepšení hlavního města na druhý level trvá docela dost času. Na můj vkus. Seek the enemy. Seek harmony. Oh. Transformace, tady jsou nějaké nové věcičky. Regenerace? Pro Dryadist? Drsně. Akorát dostanou zranitelnost na oheň, no. A kdo by čekal, že stromy nehoří? To bych jakože řekl, že úplně nefunguje. Tak. Most celebrated of Elvin Smiths dotes upon you in the manner of a proud uncle. Tak jo. He will periodically offer to either craft you. Jedno za 10 kol mi daruje nové vybavení. Jen jednou za 2 tahy. Získal nám zbraň. Síla střelců, dostřel. Pohybuje se v kampani, tohle je masakr. Tohle je fakt masakr. My jsme dostali. Sisters ready. A máme jako full item stuff. Cože je v druhém kole? Kam se hrabou trpasíci s tím, že si to musí poctivě vyrobit? Tady ty elfky to dostávají jen tak for fun, jen tak prostě for free. OK, no. Chudáci orci, tohle je skoro až šikana. Akorát čekám, kdo se kdo objeví, aby nám dal přes držku. Jak můžeme mít tak brutální ztráty? Vyplenit, srovnat. Ale já si to zaberu asi. Proč ne? Obrana v boji zblízka očarovaná, tahle blbost. Tak. Tohle chceme opravit. Já to v podstatě můžu oddánit, protože mi to stejně nedává žádné prachy. A ušetřím nějaký veřejný pořádek. Teď. Máme tady obětiště. Aha, chápu, takže... Takže... Se to nesčítá. Dobře, no. Dáme si doplňování ztrát.
čtvrtý level. Střelivo, snížení doby nabíjení. Ano, prosím. Ty naše oblehací zbraně potřebujeme vylepšit. Tady chceme hejno zkázy. Ono to stojí docela dost potom. Nabušíme to tam. My tady potom máme vyvolání mantichory, pokud se nepletu. Ha, tak jde. My tady máme vyvolání obřího orla místo mantichory. Ani tu mantichoru nám nedají. Ha. Ale tahle kletba je lepší. Útok, přesnost, rychlost. Tohle pojedeme 3 levely. A potom tady tyhle ty srandy. Já nemám rád moc kouzel, protože pak... Pak to člověk akorát musí naklikávat. Chce to kouzlit. Když nepočká, než se vám vykástí něco, co trvá dlouho a začnete kástit něco jiného, tak si to zrušíte a je to celé v háji. Nepřátelská vřesoviště. To je jako, že to bereme ty sousední. Tyranův vrchol, ještě tady máme. To nám dává minus 1. OK. Dobře, jdeme teda... Buď vylepšit... trvalé posílí schopnosti, nebo je překovat... Překovat, aby na čas oplivali větší sílou. Aha. Takže můžeme dostat permanentní. A nebo dočasné. Berem permanentní. Berem permanentní věci jako mazec. Tak. Můžeme nějaké driádky si naverbovat. No, zapneme teda daně, protože... Toto a chceme víc driádek. Globální verbování nechci. Jo, já jsem se chtěl podívat, vidíte to? Já jsem se chtěl podívat, jestli tady máme nějakou čupr pěchotu. Zpěvné čepele nemáme. Tohle není dobrá těžká pěchota, ale už tady vidím, že tady ta holka běhá v sukni, jo. A v sukni na bojišti běhali Římani. Ne, že by jim to nefungovalo, ale... Ti nechodili takovýmhle houštím. Takže pěchota, máme pořád maximálně hraničáře a tady toto. No a jako vyzkoušíme si je, že jo? Vyzkoušíme si je, proč ne? Tak, teďko ale máme nějaké driádky. Což je magická pěchota, docela solidní. Tak. Wow, aha. Takže nám to, jasně, takže nám to... Nám to dá nějaké nepřátelé, kteří se tady objeví. Hadám skavení, předpokládám. Tak, teď potřebujeme tohle sto. Já chci zabrat celý zbytek téhle provincie, to znamená nejdřív, ale půjdeme sejmout orky tady z tohohle. Pak se sem vrátíme. Stejně musíme čekat, než se to tady celé obnoví, takže hej. Setkání s novou frakcí.
Znič frakci, zlomené okovy. No, co říkám, že jo, je to v plánu. Jo, vymítit, jasně. Tak. A teď otázka, půjde se tady podkopat? Co zprůbneme to příště? Za začátku jdeme sem. Doverbujeme nějaké jednotky. Nevím, jestli střelce, podle mě máme střelců tak jako akorát dost, i když. Jsme si naverbovali ty driády. Zatím to necháme takhle. Můžeme to dát oddanit, protože prostě nám už tam nic jiného nehrozí a nezbývá. Pomalu ale jistě přicházíme o prachy. A ještě 5 tahů, než dáme další level. No super. Veřejný pořádek. Orly. Dohled nad všemi oblastmi kouzelných lesů. Tak to jo. To si dáme. Ničitele. Zatím nemám úplně jako nějaký jantar. Což normálně bych ho měl mít z těch měst, pokud si dobře vzpomínám. A threat to the forest has appeared nearby. Aggressions against the forest are not uncommon, but some threats are more pressing than others. This particular attack is imminent. Send an army to disrupt these aggressors. Co? Horda skavenů. Aha. Tak jo, takže nic, no. Takže nic. Dáme si boj s krysak. Oh, tady jsou nějaké nové jednotky. Jak jsme na tom s časem? Ještě bude příležitost. Slévárna je rozpálena. Zničení frakce, tak to jo. Itching for fresh battle. Hurry it up. Communing with the forest. Find me in the war room. This is a thin joke. Já nemůžu z toho lesa vylézt. Tak, mě totiž zajímá, jestli se dokážu podkopat. Podle mě se nedokážu podkopat. Vypadá, bych tady asi mohl zalézt, ale zase mi to nevyjde. Tak nic. To stejné. Které máme kolo? Čtvrté? Páté. OK, máme páté kolo. Dva modré předměty, docela dobré. Full armádu. Na šestém levelu tady dostaneme brutální bonusy. Dáváme si tohle. Dáváme si hejno zkázy na maximální level. Jdeme zkoumat technologii. Tady tuhle. Mám 6000 peněz. Jako další vojsko ne... My můžeme zaříkávače mít jako generála, prastarého stromáka, pána z paseky a paní z paseky. Mezi nimi tam byl nějaký rozdíl, já už nevím jaký. A oba dva mohli, jeden byl, ne počkat, to měli temně elfové, že chlap byl na blízko a ženská střílela, že jo?
Hele, to zjistíme časem, to prostě naverbujeme všechno postupně, vyzkoušíme, co bude nejlepší. Kouzelníka asi jenom dělat nebudu, protože kouzelníka si můžu naverbovat docela jednoduše. A my nemáme žádného solidního býce na blízko. Tohle to je Assassin střelec, lomeno, prostě nechcete to mít úplně. A je samozřejmě otázka, jestli ti střelci jako generálové můžou být na vrakovi. Pokud jo, tak jako je to možnost, je to varianta. Ale stejně mít elfího generála, který dokáže střílet a ještě bojovat s draka, tak si myslím, že je mnohem jako lepší. Jo, já mám tady uzavřít tu dohodu, že? Tak, máme dohodu s temnými elfy. Proč nás úplně všichni nesnaší? Hej, já si půjdu sejmout ten kult. Já asi půjdu... Může poskytnout legendární budovy i mě? Jako asi by nebylo špatné sejmout kult a zajistit si, že tak nepůjde po nás, jo? Oni jak se rozjedou? Tady museli tu mapu předělat. Podle mě tady nebyl les, jakože tohle bylo moc na severu. Ale nevadí. Tak. Tady se to globálně hromadně verbuje. Naskočíme tam na ně. Naskočíme tam na ně, tři tahy. O, veřejný pořadek tady je v pohodě. Tady je minus jedna. To se zlepší, jakmile postavíme tohle z toho. A my máme docela dost věcí na obchodování, akorát nikdo s náma nechce obchodovat. Nás tak jako úplně všichni nesnáší, nebo co? Vojenské spojenectví, Hochu. Asi jako úplně ne. Tohle je dost brzo na vojenské spojenectví, ne? Jakože... OK. Ariel sees all. Když půjdeme 50% a utáboříme se. Myslíte si, že se tam dostaneme příští kolo? Já to nebudu riskovat. A půjdu full. Půjdu full move a tady tohle to ale vyplníme. Tady nebudeme držet jedno město. Tady nebudeme držet jedno město. Aha, oni nás jako mají docela rádi, kucí. Oni nás mají docela rádi. Čili jsme si tohle to zasloužili. Jo, a tady to se nepůjde podkopat, ale... No. Máme si ještě jeden tak, ale už si nedáme bitvu. Ne. To byl rychlý proces a pěkná vlaječka. Tak. Jako tady nemáte moc žádné města, které byste mohli jen tak si rozvíjet. V těch dobytých tak si postavíte jedno, že jo?
Jo, to nepřátelské vřesoviště musíme sundat. Potřebujeme 300 na tu obnovu? To je docela dost. Dává nám, máme nějaký barak, který nám to dává? Asi jako úplně ne, co? No nic, tímhle s tím se budeme zaobírat zase až příště. Díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště u lesních elfů, mé oblíbené frakce, zase čau.